Ty ale sleduj, úplně křáp můj. Jo, hele, a dva životky dolů, paráda, ale jak to jde pěkně dolů, to je super, to je on, čo, úplně to je krása. Zdarec lidi, já jsem Newman a vítám vás tady dneska u takový speciální hry. Dneska jsem si tady pro vás připravil Buckshot Roulette, což je taková jakože ruská ruleta gun a docela se mi to líbilo, tak jsem si řekl, že by jsem to mohl jako zkusit zahrát taky, dámy a pánové, takže já to tady nebudu dlouho okecávat a jdeme se do toho rovnou pustit. Koukám, že začínáme rovnou parádně tady na záchodcích v koupelně, hele, tady jde něco vzít. Úplně na random jsem na to přišel a asi si to brát nebudu, na první hru to není doporučený, takže to dáme bez toho, takže jdeme dál, pokračujeme a už se dostáváme tady do nějaký tý hlavní části, dámy a pánové. Tady to jede bomby. Tady to rozvalíme, rozhulíme, ty vole. Tam půjdem, vlítneme tam a vykropíme ho normálně. Jdeme dovnitř. Tak, tady dostaneme do ruky nějaký papír, aby jsme se tam podepsali, tak tam naťukáme, že svoje jméno, dáme tam Newman. A jenom se v tomhle tom orientovat, to bude trošku za trest, nevman, kde jen, tady je, už ho mám, jméno tam máme a jdeme na to. Takže. Jeden náboj je pravej, dva jsou prázdný, což znamená, že 33,3% z toho je pravděpodobnost, že nás to trefí, což znamená, že zkusíme si dát první, ne? To by nás nemuselo za... OK, dostal jsem vytroleno hnedka prvním nábojem, fajn, pohoda, nevadí, jedeme dál, no problém, nic se neděje, hrajeme, pokračujeme. To znamená, že teďka už tam jsou jenom dva prázdný. To jsem trošku posral, no, tak to nevadí, no, tak teď týpeček si tady dá prázdný náboj, no, tak uvidíme příští kolo, to třeba zandáme trošku líp a tady už máme 5-2, což je trošku jiný level. Tak to tam naláduj, napasuj to tam, bráško. Tak, bude první nebo ne? Já bych řekl, že teďka nebude. Do píči, vole, no, tak to jsem skončil hnedka. Dobrý, no tak to jsme skončili hnedka na začátku, paráda, no nevadí, dáme pánové, dáme si to ještě jednou, nic se neděje, je to v pohodě, jdeme znova, tak projdeme ty záchodky, projdeme tady tu halu, tady nám hraje hudba, to je pohoda, jdeme tam. Jo, super. No a teď to nesmíme posrat, jako jsme to posrali předtím, dámy a pánové, jo? Takže první kolo se nám úplně nevydařilo, dobrý, tak to zkusíme znova, teď už se nám třeba trošku bude dařit. Takže zase 2-1, jo? No, dobře. Takže víme předtím, že dvakrát to byla ta první, teď už bych řekl, že to ta první sakra nebude, teď ta hra nemusí... No a nebyla to ona, takže super. První náboj, a co myslíte, bude druhý náboj, nebo ne, dámy a pánové, zkusíme mu ji nakouřit a teď jestli tam nebude, tak budu akorát nasranej. Si děláš prdel, ne, už ze mě, ty vole. Tak ty pičo, vole. Ochu, čím já jsem si to zasloužil, tuhle hru, ty vole, ta hra mě doslova nenávidí, ty vole. Ale já ti říkám, že to dohraju do konce, bráško. A 3-2, tak pojď. Já ti říkám, že ti rovnou jednu takovou natankuju, brácho. Tak pojď, plesk můj. Já ti říkám, že teď ji dostaneš, určitě. No hovno, ty vole, zas nic, ty vole, zase úplně vedle, ty vole. Ustřel si palici. Škoda. A teď ji dostanu, ty vole, to je prdeli. To je v hajzlu tohle. Já už jsem zase prohrál, ty vole. Kámo, já se nedostanu ani přes první kolo, ty vole, řekněte mi, jak tato hra funguje, kámo. Ej, ta hra mě ale vůbec nemá ráda, ty vole, ale vůbec, ty píčo. Řekněte mi, ty vole, jak tohle to má fungovat, protože ať kliknu, jak kliknu, ty vole, tak vždycky to hraje ve prospěch jemu, ty vole. No, tak jdeme třetí pokus, dámy a pánové, vůbec nevadí. Dobře, hele, umřeli jsme dvakrát, ničemu to nevadí, jdeme tam po třetí. Takže hele, zase 2-1, ty vole, to prostě musí vyjít, kámo, akorát, že úplně na random prostě to tam dává ty náboje, takže buď to vyjde, nebo to nevyjde, prostě to je hra akorát o náhodě, takže mu ji zkusíme teďka křápnout, buď to vyjde, nebo to nevyjde.
Já se divím, že to vyšlo, ty vole. Takže první kolo nám hraje zatím nám do karet, což je pohoda. Super, takže teď si můžeme dát my, protože víme, že tam je prázdný náboj. Že hele, haha, to víme, to máme namakaný tohle. Tak, ale teď už to bude trošku voříšek, jo? Teď už s tím mám docela problém. Uvidíme, jestli to vůbec dohraju, ty vole. Takže teď byl první, druhý by nemusel být, ale i tak já mu zkusím nakouřit, prostě pojď a plesk můj. A on tam nebyl, ty vole. Což znamená, že už tam je jenom jeden. Pojď, ustřel si hlavu. Yes, kámo! Pořádně si natankuji. Hohoho! Tadle výhra byla taková náhoda, ale dobrý, hele, dal jsem to, ty vole. Pohoda. Tak uvidíme, co nás čeká v druhém kole, dáme pánové. Jedem dál. Takže, jo, teď bychom měli tát ty karty, nebo ně... Ne, karty vlastně. Ty, takový ty věci, co tam jsou, jako plechovka, cigára a tak. Ano, předměty. Takže pouta si dám sem, nožík si dám sem, výborně a nevím nic. Super, no tak to je paráda. Máme 4 životy, ale nepřítel je má taky. Tak teď je to pade na pade. Tak buď anebo, takže... Můžeme zkusit, hele, dáme mu pouta, nakouříme mu pouta, jo, a uvidíme, buď to vyjde, nebo to nevyjde. Můžeme zkusit mu dát první, a když tam nebude ta první, tak pak na druhou použijeme kudlu a dáme mu hnedka 2 životy dolů. Když tam bude ostrý náboj, no tak mu dáme jenom 1 život dolů, no. Ale jo, vyšlo mi to, hele, vyšlo mi to úplně dokonale, takže on je teďka spoutaný, ten nic nemůže, takže já si tady uříznu brokovnici, udělám si z ní upilku. A teď mu ji natankuju za 2 životy, ale sleduj, úplně křáp můj. Jo, hele, a 2 životky dolů, paráda, ale jak to jde pěkně dolů, to je super, to je on, čo, úplně to je krása. Tak pojď sem, no hele, už máme brokovnici zase opravenou, no, teď by nám to mohlo dát další, a dá nám to další itemy, což je paráda. Tak co tady máme za sebou, ta ty vole, ty se hodí, to je super. Tady nějaký, nevím co to je, jo, to jde zpátky, místo toho nám to dá, plechovku, super. A plechovka, pokud se nemýlim, tak nám to vyflusne z brokovnice 1 náboj, dobře? Takže bych to viděl asi tak, že zkusíme buď tomu první nakouřit, jo, ale já mám takový pocit, že teď už tam ta první nebude, jo, takže bych si zkusil asi použít tu plechovku, protože nebudu riskovat to, že si ustřelím palici, chápeš, ale mám pocit, že tam bude prázdný, já byl tam byl zrovna plný, takže kdybych nedal plechovku, tak bylo po mně. Takže teď už tam je šance jenom 2:1, že tam bude... Slepej, takže zkusíme si dát sobě, teď si myslím, že tam bude slepej, že tam ostrej nebude, a když tam bude ostrej, tak mě normálně poser, ty vole. Není tam, je to dobrý, je tam slepej náboj, takže paráda, a teď by tam mohl být ostrej, takže mu ji nakouříme, pojď, já ti natankuju, hezky, pěkně, úplně jsem to vořad, luxusně, super. Tak už má jenom jeden poslední život, to už snad nějakým stylem dáme. Tak uvidíme, co nám tady vybaví jako další itemy. Jo pozor, vlastně nevybaví itemy, kámo, vlastně, teď my tam máme ještě jeden prázdný náboj, no tak to si ho nakouříme do hlavy takzvaně, že jo. A teď by mě to pojebalo, kdyby tam byl ostrej, ty vole, jenom abych se z toho posral. Tak, tady nám to dává další itemy, parádička, pohodička. Tady dáme pouta a lupa, ty vole, víte co dělá lupa? To je takový úplně geniální nástroj, ale 3:2, paráda. Takže, že bychom se podívali přes lupu, co dělá lupa, že bychom tam, že bychom mu když tak rovnou nakouřili, jo? Počkej, podíváme se, jestli je tam ostrej, nebo, a je tam ostrej náboj, takže, dámy a pánové, sledujte, a je to šup tam, a máme vyhraný druhý kolo, ty vole, super bomba, ty vole, hezky, pěkně, wow, hustý, co jsem to zandal, ty vole. Vůbec nechápu, jak jsem to dal, ty vole, ale normálně jsem to prošel, ty kráso, hezky, pěkně. A teď nás čeká poslední kolo. A to už asi nebude vůbec sranda, takže jdeme na to, dámy a pánové. Mohlo by nám to dát nějaký zajímavý věcičky, nějaký zajímavý předměty, aby jsme na něj něco měli. Jakože pouta jsou úplně ideální a pila na upilování brokovnice je taky super, takže ta by se taky hodila. Ale jsou tam jiný itemy, který nám jsou taky docela k něčemu dobrý, každopádně uvidíme, co nám to dá, takže, co tam máme, co tam máme, a nožík, pěkně jsem si to přivolal, jeden, druhej, pěkně, a hezky, lupa, druhá, hele, tohle půjde, ty vole,
Tohle vypadá docela pěkně, protože se můžu podívat, co tam bude za náboj. Hele, vy, 2:1, ty vole, no. Teď otázka, dámy a pánové. Bude první ostrej nebo ne? Jakoby, že můžu se podívat, že jo? Ale je to 2:1. Takže můžeme si to zkusit. Ale ne. Já můj nakouřím, prostě zkusím to. Ty vole, ona tam fakt byla slepá, ty vole, do hajzlu. Tak teď jsem to posral úplně nejvíc. Teď on se podívá, co tam je za náboj, že jo, automaticky si upiluje v rokovnici, no jasně. Sleduj, hele, plesk a mám to za 2 životy dolů, ty vole, já jsem to přesně, jsem to věděl, že mám tu lupu použít, ty vole. Úplně jsem to posral, ty vole. No jo, no, tak teď jsem jí nakoupil, hele. A za 2 životy zrovna, ty vole, tak tohle není úplně nejlepší, nevadí. Teď pokud se nepletu, tak už by tam měl být slepej a tím by to kolo mělo končit, takže pohodička, takže to si můžu dát sobě tu slepou. Toho se nebojím, to vím, že se nic nestane, to je takový jakože pohodička, klídeček, čídleček. A máme další kontraktíky, nebo další předměty. A je další nožíček, super, hele, pouta, ty se určitě hodí, ty asi dám sem, tady další nožík a cíga nám dají život, pokud se nepletu. Tady je to pade na pade, 3x3, pokud se nepletu, nebo 4x4, nevím, nějak jsem to nepočítal, asi 4x4 to je, já si dám cígo, to mi doplní život, pokud se nepletu, jo, paráda, doplnilo mi to životek, jemu tady dám takhle pěkně pouta, tak spoutej se, podívám se, jestli je tam ostrej nebo ne, není tam, dobře, fajn, takže sobě si ho dám. OK. Tak, podívám se znova, jestli je tam ostrej, teď už by tam mohl být ostrej, prosím. A jo, je tam, super, paráda, takže použijeme nožíček. Tady to upilujeme pěkně, uděláme z toho upilovanou brokovnici, aby jsme mu natankovali za 2 životy a pojď dolů, pojď bráško, a pojď. Hezky, pěkně. No, teď nám zase dorostla zpátky magický brokovnice. On má ještě furt ty pouta, což je výhoda, takže my můžeme zkusit, jestli tam náhodou nebude ještě jeden ostrej náboj. Jakože by mohl být, kdyby byl, tak by byl úplně šťastný, kámo. A do prdele, on tam nebyl, ty vole, no nic, nevadí. Ale docela mě sere, že on má, ale on má jenom lupy, takže on mi může dávat vlastně jenom za 1 život, což je takový docela dobrý. Ale už máme stejný životů, tak už to není dobrý. Tohle kolo bude napínavý, dámy a pánové. Tak co, bude tam, nebude tam? Hej, on má další cígo? Jak to, že on má víc životů? On má plný životy. To není fér, tohle sto. To se mi vůbec nelíbí. Tak, teď se podívá, ty vole. Hej, ty lupy, kámo. Kámo, proč on jich musí mít tolik? Já kdybych se mi nevypotřeboval hned na začátku, tak jsem se mohl podívat. Ale teď už by tam měly být jenom ostrý, pokud se nepletu, ne? To je 3, možná 1 tam bude. Tak teď ji nakoupím, dobře, fajn, OK. Nevadí, hele, 1 život dole, to je ještě tak nějak v pohodě. Viděl bych to tak, že upilujeme brokovnici a zkusíme mu ji křápnout teďka. Buď to vyjde, nebo to nevyjde, ale mělo by to vyjít, sakra, už. No, konečně. Hezky, pěkně, tak teď už máme aspoň stejný počet životů. Zase dorostla brokovnice, teď by tam měl být, doufám, že slepej náboj, prosím. Do píči, on tam byl ostrej, nevadí, no. No, tak je, mám akorát o 1 život méně než on, takže to je jakoby, že docela v pohodě. Zase hromada nožů, hele, pouta, ty se hoděj, zase nůž. Ty vole, kámo, nemůže nám to dát něco lepšího? No super, on má taky pouta, paráda. No, takže, jdeme mu zkusit prostě natankovat, hele. Jednou to musí být, máme 2 pokusy, než on bude moct jakoby střílet, takže pojď, pleskni můj prostě. Yes, je to tam, paráda, dostalý úplně bomba, ty vole. Tak a má poslední 2 životy, takže teď už mu musím nakouřit jenom 1.
Dámy a pánové, já bych to udělal následovně. Zkusím si jednu dát sobě. A počkej, on má nůž nebo ne? Já se musím podívat, jestli on má nůž, ty vole. To se mi nevyplatí, ty vole, protože já když si ji dám a nevíde to, tak on může použít lupu, použije kudlu a v ten moment mě sundá, takže... Hele, dáme panové, prostě risk je zisk, musím uplovat brokovnici a nezbývá mi nic jiného, než to prostě zkusit můj křápnout. Je to pade na pade. Oh, hovno! Ty krávo, hej, já to dal, no tak to mě poser, ty pičo! Kámo, ne. Hej, já tomu sám nevěřím, ty vole, na to, jak to ze začátku vypadalo, že to vůbec nedám, ty kokot. Tak pojď sem normálně, hej, easy money, tady nám přijel kufříček, dáme pánové, tak se ho otevřeme. A už to tady na nás solí pěkný prachy, ty vole, vyhráli jsme. Sice jsme párkrát prohráli, jo, ale to se na to nekouká, dohráli jsme to. Máme to za sebou, dáme pánové, je to super. Já jsem rád, že jste se vydrželi dívat až sem, pokud se vám moje videa líbí. Nezapomeňte hodit like, v případě odběr, kdo nemáte, no já se na vás budu těšit u dalšího videa, dámy a pánové, takže zatím zdarec.